Ahoj, zdravím vás u dalšího povídání. Já jsem nedávno mluvila o tom, že pamlsky mají nezastupitelné místo v trénování zvířat, v trénování psů, na čemž trvám. Myslím si, že je to skvělá věc, skvělá pomůcka pro ten trénink a myslím si, že bychom je neměli zatracovat. Určitě byste si neměli myslet, že jsme chodící pamlskovníky, který jenom odevzdávají ňaminy a víc toho psa nezajímáme, naopak jsou perfektní pro budování toho vzájemného vztahu, té vzájemné spolupráce. Ale nechtěla bych, aby to právě vyznělo tak, že jenom ty pamlsky. Proto bych chtěla v dnešním povídání mluvit o sociálních odměnách, o hrách, případně o odměňování z okolí, protože to jsou taky strašně důležité věci a myslím si, že mají si nezastupitelné místo ve výcviku zvířat nebo především našich psů. Já jsem právě v tom předchozím videu mluvila o tom, že pamlsky jsou perfektní tam, kde toho psa učíte něco nového. A tyhle ty další typy odměn jsou pak super ve chvíli, kdy ten pes už to zná a vy to chcete začít různě jako kombinovat, měnit. Případně třeba v rámci odbourávání pamlsků to začít takhle kombinovat nejdřív, pak třeba i přejít na to, že občas neodměníte. Ale ideální, když učíte něco nového, pes se má soustředit, je začít s těma pamlskama. Neplatí to ale u jednoho hrozně důležitého cviku a to je přivolání. Protože přivolání, pokud vezmeme to běžný, ne nějaký pro sportovní zkoušky, pro obedience, kde hledáte nějakou jako opravdu dokonalost a řešíte krok za krokem, ale pro běžný přivolání někde venku, vy vlastně netrénujete postupně tak jako třeba ten aport nebo jiný cviky, ale je to jednorázová věc, kdy toho psa prostě přivoláte, on přiběhne a hotovo. Není tam to, že byste potřebovali, aby hned to opakoval znova, takže tam nepotřebujete tu rychlou, jednoduchou odměnu tím pamlskem. A naopak, tohle z toho můžete třeba skvěle stavět na hrách, to bývá velice efektivní. Vy vlastně můžete to přivolání mít jako signál, pojďme si hrát. A tohle z toho je nesmírně fajn, opravdu skvěle to funguje. A skvěle to funguje i na přivolání od psu nebo od nějakého dalšího rozptýlení, protože tam většinou ten pes je rozjetej a daleko spíš si chce hrát a dovádět, než se věnovat nějakým pamlskům. Ale i třeba pokud děláte přivolání od zvěře nebo od něčeho takového, tak ten pes je takový nadupaný adrenalinem, je taky rozjetej, protože teď viděl tu zvěř a teď se v něm všechno jako zvedlo a chce to jít do akce, chce to jít do toho lovu. A když vy chcete toho psa přivolat, tady si v klidu sedni na, tady máš piškutek, tak on sice by možná přišel pro ten piškutek, ale ten klid, který tam u toho chcete, je pro toho psa nesmírně obtížný. Takže tam zase bývá perfektní, pokud to převedete do té hry a do nějaké divokosti. Ty hry je hrozně důležitý si uvědomit, že nejde jenom o nějaké třeba aportování, přetahování. Není to jenom o tom, co si my představujeme, ale měli byste se hodně řídit tím, co si představuje ten pes, co jemu se bude líbit a z toho vycházet, to vám bude fungovat nejlíp. Samozřejmě vy si to můžete postupně modifikovat na ty hry, které by se líbily víc vám a které pro vás budou jednodušší, ale klidně začněte na čemkoliv, co se líbí tomu psu. Co bývá klasika, tak je to, že se rozeběhnete pryč a necháte toho psa, aby vás honil. Když vás doběhne, můžete ho podrbat, pochválit, pohrát si s hračkou, ale můžete dát třeba i ten pamlsek, ale celkově to běhání bývá hodně fajn. Můžete ale, a to taky funguje většinou velmi dobře, když máte mladýho psa, on to dělá všichni psi skoro, a on okolo vás občas běhá taky ty zběsilý kolečka a nedá se zastavit, tak můžete k tomuhle, kdy ten pes to sám od sebe dělá, postupně přidávat nějaký heslo, nějaký povel nebo signál, který budete dávat na začátek tady konc toho chování. Když vidíte, že ten pes s tím začíná, tak vy tam budete třeba párkrát zopakujete tady ten signál a postupně budete přecházet na to, že vy budete dávat signál, abyste vyvolali tohle z toho chování. A pak, jak ten pes okolo vás běhá, tak ho můžete ještě třeba pozbudit tím, že na ně dupnete do jedné strany a dupnete do druhé strany, dělat taky ty výpady, aby on musel rychle uhnout. Pozor, ať vám nepodrazí nohy. A ty psy tohle to většinou nesmírně baví. Tak klidně i něco takovýhleho. A zase zavolat potom z nějaký situace, nebo jenom z toho, že ten pes někde čuchá, a rovnou ho volat do tady klen z té hry a pojď ho, nebudem se tady takhle honit. Můžete to klidně využít. U těch her, co bývá efektivní, tak jsou určitě hračky, ale
co se hraček týče, pozor na to zase na výběr té hračky, na to, co bude tomu psu vyhovovat. A především na to, abyste u toho používali lovecký chování toho psa. A lovecký chování se spouští ve chvíli, kdy ten pes vidí unikající kořist. Takže ne, že, já tu teď nemám žádnou hračku, ne, že vezmete hračku a zamáváte psovi před čumákem. To bude fungovat u psa, který už má hodně vžitou tu hru s váma, tu hru s touhle hračkou a případně i hru v této dané situaci, tak ten jako do toho půjde. Ale jinak je daleko lepší tahat tu hračku po zemi, pryč od psa, nebo třeba něco odhodit a zase být kreativní a hledat, co tomu psu bude vyhovovat. Pískací hračka, házecí hračka. Já jsem tenkrát Ozzyho úplně nadchla pro takový míček potažený neoprénem a za ním byly taky cancoury toho neoprénu. A jednak za ty cancoury se to dobře házelo, takže se dal hezky hodit jako do dálky. A jak to letělo, tak ty cancoury tam pěkně pleskaly o sebe. A to ho úplně nadchlo. Tak opravdu hledat, zkoušet, co toho psa, co se mu bude líbit. A i s tou hračkou můžete udělat to, že to tomu psu hodíte, on tam doběhne, třeba neumí přinášení, ale líbí se mu to jakby dobíhat, honit. Tak tam doběhne a vy tam běžíte za ním, zase to vezmete, zase hodíte, nebo ho s tím třeba budete chvíle honit. Samozřejmě to není dobrý pro nácvik přinášení, ale je to dobrý, pokud chcete nějakým způsobem odměňovat tou hrou a tomu psu se to líbí, proč tohle nevyužít. A ještě jedna věc u těch her, kterou musím zmínit. Spoustu lidí, když si pořídí štěně, tak se s ním hodně hraje, často si hrajou i venku, ale v momentě, kdy to štěně trošku povyroste, začne se víc zajímat o okolí a navíc oni už nemají takovou tu bujarou nadšenost, že hurá, máme štěňátko, ale už je to taky všednější a stává se z toho přece jenom víc povinnost, než jenom ta zábava, tak si přestávají hrát. Ono je těžší v té době se s tím štěnětem hrát, protože se všem rozptiluje a na nás prdí. A to často vede k tomu, že ty psi si venku vůbec nejsou zvyklí s náma hrát a pak je hrozně těžký je venku těma hrama odměnit. Takže tam je zase dobrý i tohle z toho psa učit. Buď to máte mladýho psa, máte to štěňátko, tak opravdu se snažit tam ty hry zachovat a udržet. A nebo už máte psa, který už si venku hrát nechce, tak ho to tam musíte zase naučit. Není to o tom, že on si venku vůbec hrát nechce, nebo že to prostě pro něj není odměna. Většinou je to o tom, že on v tu chvíli vůbec nepřemýšlí o tom, že by se s váma hrál, protože na to není zvyklý a teď si říká jako, a proč? Jo, vůbec mu to v tu chvíli nedojde, že by to mohla být skvělá zábava. Takže tam pak můžete vycházet buď to přesně z toho, co ten pes jako chce, co mu bude vyhovovat. Já nevím, jestli by třeba mu vyhovovalo házení šišky do vody, tak házet šišku do vody, když nemrzne, a postupně přecházet na míček na zemi, na souši někde, takhle. A nebo učit postupně zase zpátky tu hru, vzít ho na místo, kde už to bude klidný, okoukaný, má to tam očuchaný, nudí se, tam mu postupně nabízet tu hru, až se zase dostane k tomu, že si s váma bude venku bujaře hrát. Ale určitě to dělejte, je to fantastický na budování toho vzájemného vztahu. Hry ale určitě nejsou jediná možnost, jak budovat ty sociální odměny, nebo jak odměňovat jinak než pamaskama. Co je skvělý, tak je obecně kontakt s náma. A tam ale hodně záleží zase na tom, co chce ten pes, co mu jak vyhovuje. Můj mladší pes třeba miluje, když ho nechám na sebe vyskočit za odměnu a nesu ho v náruč. On mi vyleze až tak jako na rameno a mám ho nahoře a on je spokojený. Pro staršího psa by to byla hrozná otrava. On by to udělal, ale jako nebyla by to odměna. Proč? Protože ho jenom brzdím v tom, že nemůže běhat. To by ho nějak neoslovilo, neměl by to rád. Mladší pes má rád ten rozhled, má rád to, že je v bezpečí, on je trošku srabík, takže má rád to, že je to v bezpečí u mě. A naopak, kolikrát, když jsme v nějakém náročném prostředí nebo v náročných situacích, tak je to pro něj ta nejlepší odměna. A třeba se tam ani nechce brát pamasky, je tam hodně zaměstnaný hlídáním si toho okolí, ale když udělám tohle, tak ten pocit bezpečí a to, že má ten rozhled, to je pro něj úplně super. Ale stejně tak, když jsme třeba jenom takhle někde v přírodě, není tu nic, co by ho nějakým způsobem ohrožovalo, od čeho by potřeboval pocit bezpečí, tak to zase funguje spíš na té bázi, že má rád ten rozhled, takže rád, když ho vezmu takhle nahoru a kousek s ním jdu a on si rozhlíží a může koukat všude po kraji a je spokojený. U těch sociálních odměn další, co můžete zkusit, tak určitě, a co se používá nejčastěji, tak je různý drbání, hlazení,
něco takového. Tady často děláme tu chybu, že volíme takovou odměnu, která je jenom hodně symbolická. Je to tak jako poplácat po hlavě, podrbat za uchem a dobrý. A je to strašně málo. Ta odměna musí být taková, aby si ji ten pes opravdu užil. Většina psů miluje, když jim pořádně podrbete, tak jako ukořené od sasu a na kejtičkách. Oni tam sami špatně dosáhnou, proto je to taky jako oblíbené místo na drbání. Takže tam, když je pořádně, ale opravdu, a ať to trvá klidně 2 minuty v kuse, jo? Nebo pokud chtějí podrbat bříško, zase nemůžete do toho nutit psa, který mu to bude vadit, ale pes, který to má rád, tak mu pořádně podrbat to bříško, ale musí to být něco jakoby extra, nemůže to být jenom tak jako a dobrý, stačí. Jo? Toho nebude bavit, to bude pro většinu psů dost nuda, takže spíš jako, aby to bylo pořádný, aby tam byla ta odměna pro toho psa, aby to nebylo jenom to, že ten pes teprve začne říkat, je, tyjo, teď mě podrobe, a vy už končíte. No, to by ho jenom zklamalo a přestalo by to fungovat. Důležitý taky u těch sociálních odměn obecně je to, abyste si je užívali vy. Aby ten pes viděl tu vaši radost, to, že vy jste opravdu jakoby spokojený a tu spokojenost a radost přenášíte zase na něj, aby tam byly ty vaše emoce. Takže to nedělat jen tak jako z donucení, no protože tamhle Ševčíková říkala, že mám psa pořádně podrbat, tak já ho teda podrbu, ale jsem od něj akorát špinavá, ale musí tam být ty emoce, musí tam být to, že máte radost a že si to s tím psem společně užíváte. To je nesmírně důležitý. U některých psů jako skvělá sociální odměna funguje i jenom to, že tam je dobrá spolupráce, že tam je to, že si rozumíte, to, že spolu dokážete spolupracovat. Pak se často stává, že pro takový psy je nejlepší odměnou, když jim dáte nějaký povel nebo povely, který dobře znají a kterým asi vlastně utvrdíte tu spolupráci. Já řeknu, když ten pes umí dobře třeba slalom pod nohama, tak přiběhne na přivolání a uděláte si slalom pod nohama, nebo já hodně učím psy vyskakovat třeba na pařezi nebo něco přeskakovat a pak je i z větší vzdálenosti posílám, že jim ukážu, oni třeba přibíhají takhle ke mně a já už jak přibíhají, tak je pošlu do strany vyskočit tamhle na ten pařez a to oni mají hrozně rádi, protože je to takový kombinovaný, je to zase zajímavý, je to o té spolupráci, o té pozornosti na mě, rozumíme si v tu chvíli. Samozřejmě se stane, že se tam někdy jakoby zamotají, teď neví, kam se mi poslala nebo co jsem chtěla, tak to tam musím zahrát tak, aby pořád to vyznělo jakože dobře, ne, že tam na ně hned začnu dupat, že hele, měl si vyskočit na ten pařez a tečka a nic jako jinýho, ale musím to udělat tak, aby z toho měli radost. To znamená zveselá, klidně je opravit. Nebo když vidím, že hodně tápou, tak prostě přivolat k sobě, pak to zkusíme znova, pošlu je tam na kratší vzdálenost, na další vzdálenost, pohrát si s tím prostě, aby tam pořád bylo to příjemné. U Ozyho, u Denise, mi hodně funguje celkově i to, když ho něčím jako hodně překvapím. A může to být třeba jenom úplně novej povel, který mu zkusím dát. Když jsem, já často zase učím psy lehnutí na vzdálenost. Když jsou někde dál ode mě, tak mají povel lehni a lehnu. To je pro mě strašně důležitý cvik, hodně to se svýma psama trénu, ale pak občas udělám to, že mu řeknu, aby si sednul, nebo aby zůstal stát. Nebo zkusím na větší vzdálenost, aby si sednul a pak popros, aby zvednul přední nohy. Já neříkám, že to vždycky vyjde, protože to nemají takhle natrénovaný, ale už jenom to, že ho tím takhle jako překvapím a teď on se nad tím musí zamyslet, tak je pro Denise strašně fajn a strašně to vzbuzuje jeho chuť do další spolupráce, protože možná přijde zase něco takhle jako tyjo, zase vymyslí nějakou novinku, jo? Tak klidně i tohle se dá použít, ale tam vždycky v podstatě u všech odměn musíte sledovat, co vyhovuje tomu psu. O tom to je. Není to o tom, co vy si myslíte, že bude fungovat. Vy musíte zkoušet, hledat a teprve podle zpětné vazby od toho psa, jestli to funguje nebo to nefunguje, tak vidíte, co jako funguje a nefunguje. Jo, není to o tom vašem názoru, je to o názoru toho psa a samozřejmě ten názor se bude měnit, zvlášť u těchhle z těch typů odměn, v tom zase jsou ty pamlsky ve většině případů jednodušší,
A u těchto těch typů odměn se to může lišit i třeba na unavenosti psa, na počasí, protože někdy ten pes bude některé věci dělat strašně rád a pak je zima, chladno, mokro a on to nebude chtít dělat, třeba si lehnout na záda a podrbat to břicho a takovýhle. Takže tam pak musíte vy zase dobře znát toho psa a dobře sledovat, co by mu mohlo v tu chvíli vyhovovat. A tady ale... Ona je to další část toho vašeho vlastně vztahu, protože nejenže těma sociálníma odměnama samotnýma budujete perfektně ten vztah, protože tam ta odměna je založená opravdu na vás, na interakcích s váma a je to děsně super pro toho psa a pro ten váš vztah, ale právě i tím, že toho psa musíte víc sledovat, víc dávat pozor, co, kdy, jak použít, co mu kdy bude vyhovovat, tak vás to učí víc znát toho psa, víc respektovat nějaké jeho požadavky, jeho přání a budete pro něj zase takovými lepšími trenéry. Takže určitě doporučuji používat různý tyhle typy odměn, i odměny z okolí, o těch zase asi někdy pohovořím zvlášť, protože to je taková samostatná kapitola, která se dá použít skvěle, ale všechno to doporučuji používat. Určitě, jak jsem říkala, u toho přivolání, tam to bývá úplně super, samozřejmě můžete někdy přivolat jenom na pamlsek, nebo můžete mít zvlášť přivolání, který znamená dostaneš pamlsek a zvlášť jiný, který znamená pojdem si hrát. A můžete to mít i třeba rozdělený podle typu her, to už je na vás, ale určitě to tam skvěle funguje. Ale tam, kde učíte něco složitýho, kde potřebujete tu pozornost toho psa, klid, soustředění, další a další opakování. Tam si nechte radši ty pamasky a tam, kde už to umí, nebo kde tohle nepotřebujete, tak můžete skvěle využít tyhle věci a určitě vám to bude ku prospěchu. Tak jo, pokud budete mít jakýkoliv další otázky, určitě se mě neváhejte zeptat, ať už na tohle téma, nebo na jakýkoliv jiný.